Čus, já jsem zpátky s novým videem a když jsem byl tady v bikeparku Kálnica na otvíračce nějaký 2 nebo 3 týdny zpátky, tak jsem vám sliboval, že se tady brzo budete moc těšit na 2 úplně nový liney, takže dneska přišel ten den, půjdeme se na to podívat a bude tady spousta ježdění v tomhle videu, takže pojďme do toho. A já jsem tady teďka na akci, která se jmenuje Dusty Days. Je to taková oslava ježdění na velkém kole, freeridingu a velkých skoků. A právě při příležitosti téhle akce je tady otvíračka úplně nový liney velkých skoků. Já jsem mluvil o tom, že jsou tady 2 liney, takže ta hlavní je se skokama, ale mezi těma skokama je tady propletený i takovej flow trail nebo trail s menšíma skokama. Takže to vám potom taky ukážu, ale teďka bychom si v rychlosti mohli projít ten hlavní, novej, velký skokový trail. Tady za mnou už je první skok, který má nějakých kolem 10 metrů a zhruba v takovýhle nějaký režii se to potom pohybuje celým tím trailem, takže pojďme se na to podívat, protože si myslím, že místní stavitelská parta to tímhle s tím fakt zabila, hodně se jim to povedlo, takže pojďme se na to mrknout. Celý ten trail začíná vlastně docela z ostra, tou sekcí tady 3 skoků, které už jsou docela velký, mají někde kolem 10 metrů, ale jsou to spíš takový posíláky do dálky. Ale funguje to tady fakt docela pěkně, už jsme tady měli vlastně 2 session na tom, takže je to vyzkoušený. Takže tohle je ta první sekce 3 velkých skoků a jdeme se podívat dál, jak to vypadá v další části tohle z toho trailu. Tady ta další část je taková, skoro bych řekl, na uklidnění v rámci tohohle z toho trailu. Jsou tady 2 takovýhle gapíky, trošku menší. Tady tímhle s tím se vlastně přeskakuje ten flow trail, který se tady proplejtá. A tamhle vzadu už možná můžete vidět ten velký shark fin, takže na ten se budeme podívat teďka. Asi taková úplně nejzajímavější část tohohle z toho trailu je teda tahle sekce docela velkýho shark finu na velký skok, je to tady fakt pěkný, jak to tady kluci zakomponovali mezi ty stromy, takže to musím říct, že se mi fakt moc líbí. Tenhle ten skok má taky někde kolem 10 metrů, ale v porovnání s těma na začátku, který jsou fakt docela nízký a jsou takový posíláky, tak tohle už je pořádný skok s velkým odrazem, takže tohle je fakt moc pěkný. Tady asi není co dodat, jdeme se podívat ještě na závěrečnou část tohle z toho trailu. Po tom velkým skoku následuje taky docela zajímavá sekce a to tenhle ten otočený shark fin, myslím, že kluci si vzali trošku inspiraci z Dark Festu, takže rovnej odraz do vlastně nakloněného dopadu do takové klopenky a zatím ještě další docela velký shark fin, zase výskok z klopenky, takže tohle je taky docela zábavný, má to pěknou flow, takže za tohle taky palec hore. Tady za mnou jedna z nejzajímavějších překážek. Místní stavitelé se tady pustili do tohohle z toho velkého kvótru, což mě docela překvapilo, upřímně řečeno. Rozhodně cením, že se nebojí zaexperimentovat a pustit se i do takovejhle věcí. Ten trail pak ještě pokračuje až dolů, ale to si potom projedeme až na GoPročko, abyste měli představu, jak vlastně celý ten trail funguje. No já už se nemůžu dočkat, až vám ukážu, jak jsme to vlastně najížděli, jak vypadaly naše první jízdy, takže pojďme se podívat na pár záběrů z úplně první session na téhle lajně a potom budeme pokračovat v tomhle videu dál. No nevím, ne? I'm no. Byli jsme pár jíst. Dal jsem teďka vlastně ten první skok, už docela dobře, ten druhej, teďka jsem dal docela velkou hranu, je to tam mezi tím trošku mokrý, takže je potřeba tam
do toho malinko zatlačit, tak uvidíme, dáme ještě pár jízd, jestli se nám to podaří najezdit celý dneska. We are good. Let's go. Jo. OK, takže lajna je naježděná, tohle bylo vlastně 2 dny zpátky, mezi tím jsme tady měli ještě celý den session včera, takže řekl bych, že už to máme docela dobře naježděný, takže já se půjdu teďka připravit, půjdeme se podívat prvně na ten flow trail, pak na tenhle ten velký trail a uvidíme, co všechno tady v rámci Dusty Days bude na programu, takže jdeme jezdit. OK. A půjdeme se podívat teda nejdřív na to floučko, nebo na ten vlastně menší trail, kde jsou nějaký skočky, ale vlastně všechno se to dá nějakým způsobem projet. Tady jsou nějaké bouličky. Jo. Jo, a tohle je fakt... Tohle je fakt pěkný. Že tohle je jeden ze 2 nových trailů tady v Kánci, tady ty boule. Tady se dá určitě vymyslet spoustu možností průjezdu. Wow. To je manuálek. Jak. Tak a pokračujeme dál. Tohle pořád ještě není všechno. Tady člověk, tam je tolik klopenek, že se člověk naučí zatáčet na konci toho trailu, v průběhu toho trailu. Fakt. Tady lavice. Jo. Je to úplně čerstvý, takže samozřejmě tady se to trošku vyjíždí, ale postupem času se to zase zajede a bude to parádně. Jup. OK. GoPro stop recording. Pomalu se připravuje jam na té velké lajně se skokama a možná jsem neřekl teďka, že tady na Dusty Days je fakt docela hodně jezdců. Někteří už se tady srocujou za mnou a je tady celkem početný zastoupení i zahraničních jezdců, takže nejenom českých, slovenských, ale jsou tady lidi skoro z celé Evropy, takže myslím, že to bude docela zajímavý. Pojďme jezdit. Hlavně tady bikes on film. Jdem. Tak jo, jdem. Tak jo, jdem na to první za dnešního dne. Uvidíme, jak to dneska pojede. Wow. Už si najel trošku takovou blbou lajnu tam, nevadí. No a teď se podíváme ještě na tu závěrečnou část této nové lajny. Protože tu jsem vám neukazoval a je taky docela zajímavá. Tady novej drop. A brzdy, zatáčka. A tady docela hustý levý hip. No a jsme dole. No a tady se to dá vzít ještě přes tady ty vipofový skoky. Jo. A jsme dole. Pojď.
Tím, že je ta lajna teďka úplně čerstvá, není tolik zajížděná, tak se tam sem tam začínají výjíždět různý koleje, někde se to malinko rozpadá. Nevím, jestli to na tom videu je vůbec vidět, ale chtěl bych aspoň nějaký triky na tom dát, protože není to úplně jednoduchý na tyhle lajně tady trikovat a samozřejmě ten velký skok by bylo superový flipnout, takže teďka dám jednu jízdu, zkusím dát aspoň nějaký triky nahoře a když to vyjde, tak by se mohli zkusit flipnout tady ten velký skok, který je přímo tady za mnou. OK, z dnešního videa už to bude pomalu úplně všechno. Já doufám, že vás to bavilo. Ty dvě nové lajny v Kálnici opravdu stojí za to, takže doporučuji jet se tam na to podívat. Pokud si nevěříte na ty velké skoky, tak určitě je tam pro většinu z vás i ten flow trail, který je taky super zábavný. Já díky moc všem, kteří se podíleli na téhle stavbě i na té organizaci víkendové akci v Kálnici, stálo to za to, bylo to skvělý. Tak jo, to už je úplně všechno pro tohle video, díky za sledování, mějte se pěkně a čus! Už tam seš zase. Jdu si pro vás, hoši.